Nechorosty jsou polyfiletickou skupinou rostlin, která patří k nejstarší, no je tedy vůbec nejstarší recentní skupinou suchozemských rostlin, patřící tady do vývojové linie embryofyt. Tvoří tři samostatné vývojové linie, patří mezi ně játrovky, mechy a levíky. Pro všechny je charakteristická ta věc, že v jejich životním cyklu dominují gametofyty, tedy to, na co se díváte, tedy to, co je zelené, tak jsou ve skutečnosti gametofyty, na rozdíl od drtivé většiny ostatních rostlin, které třeba tady jsou i teď aktuálně kolem mě. A v jejich životní fázi tady dominují gametofyty a ty jsou, dominují v tom slova smyslu, že jsou vytrvalé ve většině případů a že jsou tedy zelené fotosyntetizující. Charakteristické pro tady celou tady tuhle skupinu je tedy ta věc, že sporofyty jsou potom zelené a na tom gametofytu jsou závislé. S ohledem na způsoby rozmnožování všech mechorostů musí růst v prostředí, které je alespoň částečně vlhké, protože k oplození může dojít pouze a jenom ve vodním prostředí. Takže doma jsou mechorosty na takových místech, jako jsem teď aktuálně já, to znamená, jsou v lesích a i na dalších stanovištích. Mechorosty také tvoří významnou složku vegetace na vlhkých loukách, kde tvoří velmi často vysoký podíl na celkové pokryvnosti. Byť se to na první pohled nemusí zdát, ale při detailním pohledu zjistíte, že prakticky jsou všude přítomné. No a mechorosty se taktéž hojně vyskytují v trávnicích. To znamená, že je najdete na jakékoliv zahradě. No a konečně mechorosty tvoří jednu ze základních dominant na rašeliništích. Mechorosty jsou mimo jiné pionýrské organismy, takže společně s lišejníky rostou na nejrůznějších místech, jako jsou třeba stromy. No a mechy samozřejmě taktéž porůstají nejrůznější pevné povrchy, ať už se jedná o skály, anebo jakékoliv betonové plochy, pokud jsou zastíněné. Ale setkat se s nimi můžete i v asfaltu, na cestách, a to dokonce ve větším počtu druhů vytvářejících mechová společenstva. Je obecně známo, že mechy jsou rostlinami stinných a vlhkých stanovišť, ale poměrně méně známo už je, že explicitně vodních mechů je velmi málo. Ve střední Evropě máme pouze zástupce jednoho jediného rodu, kterým je Rus fontinalis. Naším zástupcem je Fontinalis antipyretica. Jinak další mechy potom sice vyžadují plus minus vlhká stanoviště, ale explicitně vodní už žádné další u nás nerostou. Mechorosty jsou, na rozdíl od toho, jak by se na první pohled mohlo zdát, stélkaté organismy. Dlužno podotknout tedy, že v životním cyklu tedy dominují gametofyty a to, co primárně tvoří tu rostlinku mechorostu, tady například u mechu, tak jsou gametofyty. To znamená, že mechy nemají rostlinné tělo, mají stélku. Stélka mechů, nebo mechorostů obecně tady na příkladu mechu, je tvořená kauloidem, tedy to, co vytváří něco, co je podobného stonku vyšších rostlin, filoidy, které jsou zelené, fotosyntetizují a slouží tedy k tomu samému, co listy vyšších rostlin. U mechorostů se označují jako lístky. A kromě toho
potom v té spodní části, tím čím drží v substrátu, tak tam se nacházejí rizoidy. Česky se označují jako kořínky, které tedy umožňují kontakt té rostliny s půdou. Tady je ukázka kompletního gametofitu. Tady potom je mladý sporofit, který potom vypadá tady takto. Sporofit u mechů je tvořen štětem, který nese tobolku. Tobolka má potom čepičku. Tady je pohled do obústí, kudy z tobolky potom vypadávají spory do vnějšího prostředí. S výjimkou levíků, štět s tobolkou u mechů a jim odpovídající útvary potom u játrovek jsou nezelené a jsou zcela závislé na gametofitu. Další takovou zajímavostí oproti vyšším rostlinám je ta věc, když se podíváte a všimnete si, že tady ten sporofit je nevětvený. A každý sporofit nese pouze jednu jedinou výtrusnici. Jedno jediné sporangium. Zatímco sporofity vyšších rostlin jsou větvené, mají vlastní kořeny a sporangií nesou obvykle velké množství. Vývojově nejstarší zástupci mechorostů je vývojová linie, která se označuje jako marchansiofita. To jsou játrovky. Játrovky mají na rozdíl od řas už kutikulu, takže mohou růst na vzduchu. Mají taktéž jednobuněčné rizoidy, kterými jsou ukotveny v půdě a mohou tak přežít mimo vodní prostředí. Na rozdíl od dalších embryofit, ale játrovky nemohou přežít příliš dlouho na slunci, protože musí samozřejmě dýchat, takže v té kutikule mají díry, ale těmi dírami nejsou schopny ovládat množství vzduchu, které jde dovnitř a které jde vně stélky. Se pokusím ještě přiblížit, i na takovém přiblížení to možná bude vidět, jsou to takové bílé tečky, jsou to pory, kudy tedy může pronikat vzduch dovnitř a ven, ale problém je v tom, že ten vzduch nemůže játrovka regulovat, takže na slunci a na suchu by vyschla, takže musí být ve stínu a v dostupné vodě. Co se týče charakteru stélek, tak játrovky mají dva typy stélek. To, na co se díváme, to je ta původnější, primitivnější, frondózní, lupenitá stélka, která je charakteristická jak tady pro ty zástupce, kteří patří mezi tady ty porostnice, ale mají je potom i výše, některé výše postavení zástupci v rámci játrovek. Druhou skupinu potom tvoří foliózní játrovky, na které se podíváme za chvíli. Foliózní, česky listnaté játrovky se svým vzhledem spíše než takovým tím klasickým játrovkám, jak je známe těm lupenitým, tak se spíše podobají mechům. A charakteristické jsou právě tedy tím, že vytvářejí na svých stélkách lístky. A většina zástupců, kteří mají tedy listnatou stélku, tak patří do těch vývojově pokročilejších skupin játrovek. Jinak jejich stélka je tedy tvořená kauloidem, ze kterého vyrůstají filoidy. Podobně jako je tomu u mechů. Listnaté játrovky jsou charakteristické tím, že většina z nich má tři řady lístků
dvě boční, to je tam vidět napravo a nalevo, ty větší, a potom jedna břišní, a to jsou takové ty menší, co tam jsou vidět. Co se týče rozmnožování játrovek, tak hlavně teda, co se morfologie týče, tak je výrazněji odlišné od toho obecného modelu mechorostů. Játrovky jsou tedy samozřejmě v životním cyklu výrazně dominují gametofity, ale to je ještě výrazněji než v případě vlastních mechů. Protože to, co na první pohled vypadá jako štět s tobolkou, tedy to, co leze z té vlastní stélky, té játrovky, té merchancie, tak není štět s tobolkou, ale je archegoniofor, respektive anteriorofor. To je tedy část toho gametofitu a ze spodní strany se nacházejí archegonia. Tady jsou anteriorofory, z jejich vrchní strany se potom nacházejí anterídy. No a tady takhle potom vypadají archegoniofory, tady jich máme velké množství. Ze spodní strany se potom nacházejí archegonia, teď už je to všechno na podzim, takže už tam byly sporofity a spory z nich jsou už vypadané. A ze spodu to vypadá potom tady takto. Drtivá většina mechů je tedy schopna přežít v suchém prostředí a velké množství z nich je dokonce schopno přežít ve velmi suchém prostředí. Je to z toho důvodu, že na jejich lístcích kauloidech se nenacházejí pory jako na lupenitých játrovkách a navíc jsou dále morfologicky, fyziologicky přizpůsobeny poměrně výrazným stupňům vyschnutí. No, prakticky neexistují, tedy jak jsme si ukazovali, žádné příklady vodních mechů. Všechny mechy jsou plus minus suchozemské a jsou schopny přežít na velmi suchých stanovištích. Přizpůsobeny jsou tady tomu, že na svých povrcích gametofitů mají kutikulu a dále mají speciální buňky, nejčastěji označované jako hyalocyty, které jsou mrtvé a u mnoha skupin zaujímají velkou část vlastního objemu, na který jsou schopny uchovávat vodu. No a potom mají i další způsoby přizpůsobení se právě vysychajícím místům a máme dokonce mechy, které rostou na velmi suchých skalách v našich prostředích. Existují mechy, které rostou v pouštích. Existují druhy, které jsou schopny dlouhodobého vysušení, aby potom obnovily svůj růst. A tím jsou velmi specifické. No a dalším přizpůsobením je existence průduchů. Mechy patří mezi stomatofita, je to nejprimitivnější skupina rostlin, která má průduchy. Průduchy však nejsou na gametofitech, ale jsou na tobolkách sporofitů. A my si to ukážeme na příkladu tobolek Brachytecium rutabulum. No a takhle vypadají potom průduchy při zvětšení 400x. Jsou na bázi tobolky a krásně jsou tam vidět potom pokožkové buňky a sporofitu. Mechy podle postavení, respektive tvorby archegonií a následně tedy tvorby sporofitů lze z morfologického hlediska rozdělit do dvou základních skupin. To jsou mechy vrcholoplodé a mechy bokoplodé. Jako konkrétní příklad bokoplodého mechu, jak tedy vypadají ty sporofity. U bokoplodých mechů si můžeme ukázat tady u toho jednoho z našich nejhojnějších, nejběžnějších zástupců, kterým je Brachytecium rutabulum. No a jak napovídá název vrcholoplodých mechů, tak u tady těchto
vyrůstají sporofity z té centrální vzrůstové části a mají tedy takovýto charakter. No a takto vypadají spory vysypané z toho jediného sporangia, kterým je tedy tobolka u mechorostů, například u mechu. Při zvětšení 10x. Tak to vypadají v binolupě při zvětšení 50x. A tak to vypadají v mikroskopu při cca 5000násobném zvětšení. No a poslední skupinou, která je řazena do polyfiletické skupiny mechorostů, tak jsou hlevíky. Hlevíky jsou tedy samostatnou vývojovou linií nižších suchozemských rostlin. Co se týká svého vzezření, tak bohužel se mi letos na podzim žádný tady v okolí najít nepodařilo, takže si musíme vystačit tady s touhle fotkou z Wikipedie. Charakteristické jsou tedy gametofity, které jsou mají frondózní typ, velmi podobné jsou játrovkám nebo některým druhům řas, které porůstají substráty. Z těch gametofitů, potom z archegonií, vyrůstají sporofity, které jsou charakteristické tím, že nemají klasický štět s tobolkou, tak jako je mají mechy, ale štět tam v podstatě neexistuje, mají jakousi nohu, kterou v uvozovkách koření ten sporofit uvnitř toho gametofitu, s nímž tedy komunikuje. No a tobolka má obvykle tady takovýto protáhlý tvar, který je tedy pro drtivou většinu hlevíků charakteristický. No a hlevíky jsou vývojově nejpokročilejší skupinou nižších rostlin, to ta poslední skupina nižších rostlin před, nebo recentní, před těmi dalšími skupinami potom vyšších rostlin. Sporofity jsou tedy tvořeny, nebo dominuje v nich tedy ta jedna jediná protáhlá tobolka, ale na rozdíl od těch předcházejících skupin, tak významná je tím, že je zelená a je do vysoké míry tedy samostatná, co se týká získávání energie na tom gametofitu. Sporofit je tedy pořád tvořen pouze jedním sporangiem, nicméně ten sporofit jako takový je do velké míry energeticky nezávislý na tom gametofitu, což je obrovský krok kupředu potom pro vznik rostlin vyšších. Další z těch zajímavostí hlevíků je samozřejmě tedy záležitost, že tedy nemají už ten vlastní štět, ale mají takovou tu nohu, která potom připomíná potom pozdější typy v uvozovkách oddenků kořenících potom do země jako takové. Hlevíky jsou tedy poslední z těch recentních vývojových linií nižších rostlin. No a odtud dále potom v životním cyklu rostlin začaly převažovat sporofity nad těmi gametofity. Jinak co se týká druhové diverzity, tak ta je nesrovnatelně nižší než u mechů i než u játrovek. Na našem území se vyskytuje několik málo druhů v omezeném počtu rodů. S ohledem tedy na způsob rozmnožování většinou rostou tedy na vlhkých stanovištích, podél potoků ve škarpách cest a nebo Toceros agrestis se uplatňuje jako plevel, nicméně tedy v polích vlhkých. Nicméně tedy jejich výskyt je tedy nepoměrně vzácnější než v případě játrovek a než v případě mechů.